Ahoj a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém si budeme povídat o tom, jak správně stát na elektrické koloběžce. Tak pojďme na věc. Teď si určitě říkáte, prosím tě, mrkvoni, jak jako správně stát? Tak snad jsem člověk a vím, jak si na koloběžku stoupnout, ne? No, nebo vím, jak chodit, vím, jak stát. To máte pravdu. Ale víte, ono, když jedete na něčem, co způsobuje zrychlení nebo akceleraci, následně i deceleraci, jakože zpomalení, jsem si chtěl použít nějaký hrozně chytrý termín, tak to není o tom, že si na to stoupnete, jak solnej sloup a prostě frčíte. Ale má to, řekněme, nějaké ty náležitosti. A to vám dneska chci ukázat. A díky tady těm radám vaše jízda bude možná pohodlnější, ale co určitě bezpečnější a co určitě budete si míň nebo méně lidově řečeno mrvit vaši koloběžku. Tady na to. Tak, nejdřív bych vám chtěl ukázat, jak lidi stojí špatně. Tady si stoupnou, odrazí se a stoupnou se na to takhle. A takhle jedou. Ať mají nohy vedle sebe, tak mají nohy natažené. Což je extrémně špatně, protože ve chvíli, kdy vy na něco najedete, na nějakou nerovnost, tak ta nerovnost vás doslova vyhodí, chtělo by se říct ze sedla, ale samozřejmě sedlo nemáme. To je teda věc číslo jedna. Druhá věc je to, když si koupíte koloběžku, která má nízko řídíka, tak máte natažené ruce a ty potom pohyby jsou takové cukavější. Takže jako to asi není tak důležitý, ale spíš ten postoj, jo. S nataženýma nohama to prostě nejde. To podle mě není úplně jako dobrý a je to vidět na spoustě lidí. A i potom vidíte, jak oni jedou, třeba na těch neodpružených koloběžkách a natřásá je to prostě drc a lítají na té koloběžce sem a tam. A občas, když tady někde sedím v kavárně a pozoruju tady ty lidi, ale třeba... Jo? Je to nepříjemný. Úplně jsem cítil v kolenou, jak jsem přejel ten klacík a to je jenom blbej klacík. A občas takhle sedím v kavárně a pozoruju ty lidi na těch šalmkách, jak nadskakujou, doslova nadskakujou na té koloběžce. To prostě, za mě osobně ne. Takže, já doporučuji, když máte koloběžku s úzkým a krátkým dekem, dát si nohy jakoby mírně za sebe a jít do takového polodřepu. A když už, a nemyslím, nemusíte být jako takhle, úplně jako jedu, ty bogo. Nejen takovej lehký polodřep, aby se vám trošičku povolila ta kolena. Aby, když narazíte na nějakou tu nerovnost, tak aby to ta kolena právě vypružila. To je za mě osobně jako ten základ. Já jsem třeba včera dovezl mojí mamce dvě koloběžky, voltaiky, SRG 250, co budu mít na dovču. Ona se na to vstoupila a přesně, takhle solnej sloup. Říkám, hele mami, takhle pojedete někde po městě, trefíš nějaký kanál a rozbiješ si hubu. To nedělej. Jo, fakt jako aspoň ten mírnej, lehký podřep. Samozřejmě najděte si tu polohu, aby vám byla příjemná a pokud samozřejmě nejste moc sportovní typy, stejně jako já, tak první za v podřepu vás bude pěkně tahat do stehen. Ale vy si zvyknete a budete mít hezčí stehna, i to je výhoda. Tak, to je pro ty koloběžky, co mají menší dek. Já třeba na Nami, protože má široký dek, tak jezdím s nohama vedle sebe v takovém polodřepu, nebo si dám takhle dál od sebe. Já jsem totiž lyžař a když jedu nějaký složitější, řekněme techničtější úsek, tak je mi mnohem příjemné mít nohy u sebe a pracovat s nima přesně jako lyžař. Samozřejmě je tady spoustu lidí, co jezdí na snowboardu, takže můžete mít snowboardový, že jo, pak těma nohama krásně ovládáte i zatáčení té koloběžky, náklony. Já jsem se na snowboardu nikdy nenaučil, jen jsem si párkrát rozbil hubu, takže to neumím. To je bod číslo jedna. Nyní samozřejmě na spoustě koloběžek jste si mohli všimnout, že vzadu je plocha, kde si můžete opřít nohu. A ta plocha je tam k tomu, abyste byli schopni absorbovat tu sílu při akceleraci. Protože ve chvíli, kdy vy akcelerujete, tak ta koloběžka samozřejmě letí dopředu. A tohle se netýká jenom silných koloběžek, ale i těch slabších. A spoustu lidí, zase to vidím, oni přidávají plyn a rvou za ta řídítka. A když rvou za ta řídítka, tak namáhají vlastně tu tyč řízení. Více, než by bylo vhodné ji namáhat. Což může velice snadno vést potom k jejímu zlomení. Viděl jsem třeba videa nějakého Frantíka, co lítá na Dualtronu Tundra a jezdí furt pozadním. A je vidět, jak se drží za ty řídítka. A ty řídítka má vohnutý, jak je ten materiál, řekněme, měkčí a pruží.
To prostě ne. Za řídítka se netahá, ani se na ně netlačí, s řídítkama se pouze řídí. Jo? Takže to je za mě osobně jako velmi důležité. Samozřejmě nějakému tomu tahu se nikdy asi nevyhnete, ale lze se na to připravit. A tím se dostáváme k věcem při silné akceleraci a deceleraci, neboli brzdění. Máme tady volný úsek, na které vám to můžu velice dobře ukázat. Stejně jako to znáte z auta. Když přidáte plyn v autě, tak cítíte, jak vás to tlačí do sedačky. Tady se děje něco podobného, jen vás to rve dozadu. Takže já doporučuji při akcelerování, nemusíte mít tu nohu vzadu pořád, tam taky pořád nemám, to už pak není úplně moc pohodlný, že jo? Ale při akceleraci doporučuji se naklonit dopředu na řídítka, nelehat si na ně a prostě a vzadu se zapřít tou nohou a jedem. Juhuu! A takhle jednoduchý to je. Jo. A víte, ono klidně si za ty řídítka rvěte, mně to je úplně jedno. Mně to je úplně jedno, jestli na koloběžce za 50 000 zlomíte řídítka, to je váš problém. Ale jde mi o to, že fakticky tím prospějete jednak životnosti a druhak vás to ani nebudou tolik bolet ruce, protože vy se na to připravíte. Vlastně zapřete se tou nohou, co máte vzadu, já tam mám pravou, to je na vás. A vlastně tou nohou je potom cítit v ní, jak do ní jde ta síla. A úplně krásně to funguje. A zase, řídítka mám pouze od řízení, netahám za ně. A navíc tím, že tu váhu přenesu dopředu, tak ani za ně nezatáhnu. Takže toliko k akcelerování. Já všeobecně, když jedu delší dobu, tak mám nohy spíše takhle, malinko jakoby rozkročené, doufám, že to je vidět trošičku, a prostě si tak jako pohodově jedu. No, a nyní co brzdění, nebo brzdění, nevím. To je malinko takové, asi řeknu, že možná i důležitější, než samotná akcelerace. Možná si pamatujete, když vás rodiče učili jezdit na kole, že nemáte při brzdění brzdit tolik přední brzdou, aby se nepřelítli přes kolo a podobně, že jo. No, to tady samozřejmě platí taky a doporučuji, já vždycky, když brzdím a nejde jako vloženě o krizovku, kde to prostě rvu, co mi síly stačí, tak se snažím používat je na stejno, ty brzdy, s tím, že myslím taky to běžný brzdění, jo, ukřižovatky a podobně. S tím, že asi podvědomě trošičku mý používám tu přední brzdu, protože kdyby někde byl nějaký třeba štěrk, tak aby se mi to nesmíklo. Jako se mi třeba stalo při první jízdě na Kugo Kirin M4, jak jsem si málem rozbil hubu na tom mokrém mostě, že jo. Protože mě nenapadlo nic lepšího, než na mokrém dřevě dát plný brzdy, že jo. Jasně, i přední. Super. Tak nozový brzdění. Dost o mě, pojďme se podívat na to, jak stát při brzdění. Je to vlastně úplně jednoduché, protože to je přesný opak toho, než když akcelerujete. Při brzdění totiž potřebujete přenést sílu nebo váhu naopak dozadu. Z toho důvodu, abyste vlastně dobře zabrzdili. A některé koloběžky mají brzdu i vzadu. Tady jenom vzadu. Takže naopak, vy jdete dozadu. A tlačíte tou zadní nohou při akceleraci. Já vlastně stojím na té přední noze. A tou zadní nohou se tlačím dopředu, abych jako jel s tou koloběžkou. Při brzdění naopak váhu přenáším na tu zadní nohu. Takže zrychlíme. A přenesu váhu na zadek. Díky čemuž se mi zadní kolo nesmíkne a funguje to. Ono, tohle vlastně je krásně vidět u one wheelů, u jednokolek, které právě při brzdění se zakláníte dozadu, aby začala brzdit a při akceleraci se nakláníte dopředu. Je to právě přirozený pohyb. A zase spousta lidí při brzdění začne tlačit na ta řídítka. A víte, co v tu chvíli dělá těm řídítkům? Řeknu na to normálně česky. Normálně prostě kurví ty řídítka. Ta řídítka. Takže takhle doporučuji vám stát na koloběžce. Samozřejmě je ideální si to prostě vyzkoušet. Najít si tu svoji pohodlnou polohu, která vám bude vyhovovat a ve které se budete cítit bezpečně. Všeobecně ale platí, že za řídítka se netahá, netlačí se na nic takového. Jsou prostě jenom od řízení. A ono to je vidět i na tom, kdy třeba dřív Xiaomka v skládací mechanismu měla hliníkový kus. A ten se lámal, protože lidi byli úplně blbí a furt za ta řídítka tahala. Řídítka podle mě zvládnou pouze jako dlouhodobě jeden směr, a to je nahoru nebo dolů, protože tady ta síla nejde do toho kloubu a ten materiál jakoby se neláme. Takže já třeba i dělám, že přijedu v obrubníku, prohoupnu se v nohách a rukama zvednu ty řídka, abych vyskočil na ten obrubník. Jo?
To si myslím, že je z technického pohledu úplně v pohodě. Ale jiné věci doporučuji nedělat. Tak jo, přátelé, doufám, že vám tady to video něco dalo. Vychází to opět z toho, že vidím spoustu lidí, jak na tom jezdí, jak solní sloupy a pak je to vyhazuje ven ze sedel. Takže, tak jo. Tak se mějte strašně moc krásně, hoďte mi do komentářů vaše tipy, jak třeba stát na koloběžce, hoďte mi do komentářů, jak vy stojíte na koloběžce. Mějte se strašně moc krásně a zase příště. Čau.